Ty svíky jsem ukázal, bo ona říkala, jak hrozně nechtěla se mnou spát, tak trošku ukázat, že třeba taky člověk může lhát a musí něco říkat být pravda. Ty vole, máš pravdu, to je true statement. Já asi nejsem jistý, já bych si musel pustit celý to video zase, já nevím, jestli to byl první nebo druhý pár, ale že tam byla ta instance právě, že kolikrát to dělala hodněkrát už za den a že už jako nemohla a že v ten moment už nechtěla jako možný pasáží na chodic. Hele, to je jenom taky! To kámo je úplně normální novinka, narušená dost, připravuje si to 100%. Ale je potřeba studovat, já nejsem soud, abych hledal právě soud do kleše stejně nestihne, že je potřeba, a ti začal dát prostě. Kámo, je potřeba tý holky, dáme jenom efektivně desítku za rozhovor, když řeknu Patovi, a nejdřív to zkus pětku, třeba jiný, to bude stačit. Řeknu dává peníze, Mike, jasně. Ty jsi takový... Čus, jsi tak hodný. On si myslí, že je to lidská hra. Je to úžasný. Kluk, nejhodnější kluk. Deneček je moje jediná láska. OK. Co to dokazuje? Že to byl ten člověk zamilovaný, že tě miloval. Dvě věci můžou být pravda. A je to dost smutný. Že můžeš být zamilovaný do člověka a ten člověk může být toxic jak svině. To, že jsi ve vztahu s toxickým člověkem, který ti nedělá úplně nejlíp, neznamená, že ten člověk není toxický. Já můžeš ho milovat a on ti pořád může obližovat. Opat řekni něco zlýho, je to hajzl. Opat řekni něco hezkého, manipulovat. Chtěl bych taky říct, že hodně často jsem chtěl odejít ze vztahu pro dobro té holky. Good guy. A to zní jako v blbě a nemoc pověřitelný. Netajil jsem se s mým problémem být věrný ve vztahu. Z další historky. Před 5 lety nebo jiný člověk, než jsem dnes. True. Udělal jsem dost složité kroky k tomu, abych se změnil k lepšímu. Změna mého životního stylu, druhu lidí, který mám kolem sebe, návštěvy psychologů, chození na terapie, všechny problémy, snažit se je vyřešit. Když je těžké, vím, jaký člověk být nechci. Samozřejmě nemluvá mé chování do 18, přesně, nemluvá ti to. Že teďka jsi jako lepší člověk, nemusí snažit, neznamená, že to, co se stalo před 5 lety nebo 4 rokama, neplatí. Že najednou se to smaže. Zažil jsem lehčí jako trip z chudé rodiny, že si prostě vystřelil hodně. Jo, si ještě dát to malinové pivo. Než to odcházel, když jsem ti říkal Dani, že nechci, aby si myslel, že neobližuješ, protože to je problém s mojí hlavou. Neřekla bych, že si někoho z nás klamal něčím hrozným. Cože? Něčím hrozný, aby si to musel takhle učítat reálně, kdyby... Kámo. Víte, mám spolu věci, které můžu přečíst, what the fuck is this? Tohle je random služka věcí, co? Kontext, potřebuji nějaký kontext. Kdo a jak mu dodává info z prostředí? Je do někoho z prostředního prezidia, asi můžu pozradit, že je výše postavení, jakým způsobem probíhá ovlivňování některých věcí. Přátelní státní nástupce, klipní fotografie Ogiho s mobilem, na kterým je konverzace, plus audio, jak o tom mluví, SZ. Mělo být víc o nich, ale jen mluví. Co? Nějaké osobní věci těch nahrávek je cca 15 hodin, nebudu teď konkrétně, ale je ta osobní rovina by mu mohla víc. I ta osobní rovina by mu mohla oblížit víc, kdyby se zmínila mluví o spoustě věcech, manželce a podobně. Jasně, účastní hrávek je pod vlivem. Dala vrůbnost plán na následující měsíce, konkrétně v konce dvěce. Blížit má někom pro minimální část toho je opět získaná spolce. Část toho kompra, OK. No a krom věci výše řekl tam několik věcí, co chce udělat
nebo se dozvěděl kecem, co udělal jako petičního stánku, kdyby tato nahrávka vedla k vazbě, kdyby mohl prostě sedět kvůli nějaký nahrávce, když se to má společně s tebou, ne? Co to má společně s tebou, jako... O čem se tady bavíme? To jsou zase výbledky, ty vole. Takže co psal Mike v popisku je fake, že se dožil zveřejný. Ano. Ano, on se mě absolutně neptal, protože říkal, že nic netáří na nás bude. Je to pokec mezi námi. Co je tohle za vyjádření, ty vole? Jako hrát si na to, že jsi nebyl toxic, nebo že jsi neudělal tu věc, protože ti někdo někdy psal nadržený zprávy, nebo hezký zprávy, nebo jako to slovo hezký. Jako nic neznamená, co tohle, jako co se snažíš dokázat z toho. OK, někdo něco někdy napsal, to znamená, že se to nestalo. Co nám řekne jeho ex Ivetka? Já doufám, že tam ukáže screening, kde jsem ženila a prosila ho, kde jsem mu nezajde a tak dále, kde jsem říkala, kde jsem mu říkala k rozchodu, jak na něj počkám, že se může vlítat s holkama, pak se vrátit zase ke mně, ježíš. Ano, byl jsem tak hrozně in love, protože jsem doslova jako malé dítě byla týraná, než on byl ke mně mluvil, tak já mu naprosto celá propadla a naprosto jsem celá udala. Ano, soukromí dohodný a S-fuck, až některé sexy, ano, na akcích byl fakt píče, šla stát by fakt píče, podváděl, zkoušel na moje kamarádky, ty nezatělé slečně ani nekomentuju. Ano, bylo to fakt nepřízný. Ne, stop it! Jo! A jsi jako nějaká lidi jako největší moci, jo? Až mi jo, když nějaká lidi jako největší moci. Ne, co chceš? Máš minutu, jednu minutu. Jednu minutu. Co chceš? Co chceš, jednu minutu máš? Chceš ten být tak agresivní. Až mě nikdo za to nestojí, prostě tě lidi. Ty čuráci mi chytli po hlavu a jdu. Já se nechám rád odrišku. Víš, co udělali? Co udělali? Já jsem se udělal s jedním kamarušky a oni chytli za hlavu, čuráci. A on razí mě. A že ty tady stůj. Nebo se mu uvětší na vizelanu. Mě to nebylo píče, vole. Budeš tady taky stůj, jo, budu nejdete. Já si dám. To je opak čili, jo. A vepředu máš malinko načela boule, jakože. Malinko boule tam máš. Já nevím, jako co se nám tady dokázalo, že ten vztah nebyl vždycky 100% špatný. Kdo se to reálně takhle myslel, jako nejsme tady děti, doufám. To není černobílý, samozřejmě. A fakt je, že lidi jsou v toxickém vztahu, tak tam nejde, že vstávají dlouhou dobu, nechají se líbit šílený věci, zvlášť pokud je tam ještě nějaký jako mentální problém. To neznamená, že nic se z toho nestalo. Zase nevyjádřil ty 14. holce. To asi nejednou chytrý, ty vole, že distraktnul celou tu konverzaci.